František Hraboň, dnešní díl Giant League Grand Prix Green Sport. Ty jsi si šel protočit nohy, kam se chystáš? Do Afriky. Do Afriky. Mám pocit, že tam se jde mistrovství světa v maratonu, teď to bylo mistrovství Evropy. Tam si měl prej neskutečný pád, že tě málem vyhrabávali z nějaký obří stráně, ne, nebo z nějakého. Kam jsi spadnul? Do lesa. Do lesa. Naražená noha. Říkal jsi, že jsi nevěděl, jestli náhodou nemáš přeražený lítko. Afrika, tam to znáš, tam tě to baví. Tam jsi byl na začátku sezony krásně druhej, tak příprava, jak to probíhá? Je to tak, no, teď bohužel to na mistrovství Evropy moc nevyšlo, měl jsem pát na 30. kiláku, takže už jsem tam dopředu zpátky nedojel a jak si říkal, v Africe to znám, strávil už jsem tam letos 10 týdnů kvůli K-Pepiku, takže doufám, že na mistrovství světa to zase všechno vyjde a že zúročím ty zkušenosti z těch tratí a podaří se mi tam nějaký dobrý výsledek. Díky za rozhovor, ať se daří.